Čau, já si tam u nového videa a rozhodl jsem se, že zase natočím vlog z pár dnů. Myslím si, že to bude fajn, na vlogy jsem se zase těšil, baví mě to, takže... Tadá! Je 9:30 ráno a já šel spát asi... Kolik jsem šel spát? O 2:45 asi, protože jsem koukal na Netflix. Pak jsem koukal na YouTube, pak jsem poslouchal písničky a pak jsem si chtěl ještě číst. Takže tak. No, já si teďka půjdu osprchovat a potom si dám něco na snídani. Nejspíš. Takže tak. Právě jsme v lednici. A já bych vám chtěl ukázat věci, které teďka často piju, protože tady jsou nápoje. Věc, kterou jsem si jednou vzal v obchodě a tak mi to chutnalo, že pokaždé, když jsme v obchodě a vidím to tam, tak si to teď beru, tak je tady tohle kafe v plechovce. Já jsem si teda původně myslel, že to kafe bude bublinkaté, protože tahle ta značka, kde si vyráběla energy drinky, tak jsem si myslel, že to bude něco jako kafe a energy drink, což by bylo zajímavý, tak jsem si myslel, že to kafe prostě bude bublinkatý a není. Ale nevadí to, protože je fakt hodně dobrý, tak teď si ho dám. Věc, kterou kupuju prostě, nebo naši kupuji teď několik měsíců, tak je prostě... Miluju. Během toho, co budu jíst snídaní, tak se budu koukat na teorii velkého třesku, protože závislost na tomhle seriálu je nepopsatelná. Já už na to koukám fakt po několikáté, už ani nevím kolikáté je tohle jako můj rewatching, už jsem 8. série a naprosto to zbožňuju, takže... Kdo milujete sitcomy, tak tenhle ten vám jednoznačně doporučuji. A vy, co nemáte rádi sitcomy, tak i vy se na to podívejte, protože určitě i vy si to zamilujete. Ráno je hnusně, potom fouká, takže když jdu ven, automaticky si vezmu mikinu. Vylezu z baráku a je najednou 30 stupňů. Karma prostě. Momentálně čtu Harryho Pottera a Prince dvojí krve a čtu si na balkoně. A je to fajn, konečně je hezky. Jakoby včera a dneska pršelo. Tak to myslím. Je 7 hodin večer, já se omlouvám, že se vám tady dneska moc nehlásím, ale venku prostě není celý den nějak hezky. Konečně je hezky. Jen na chvilku vysvětlo slunce. Každopádně jsem si vybral fakt skvělý den na to, kdy jít natáčet vlog. Skvělý, Marku. Každopádně zítra bude den zajímavější, protože mám v plánu víc věcí. Zítra budu vařit, takže to vám taky ukážu. Takže zítřek bude lepší, zajímavější, ale dneska ještě snad pár záběrů bude. Takže já jdu teďka sestříhávat zase jiný reel, který snad vyjde zítra. Ale jak vy koukáte na tohle video, tak už je vlastně venku. Jo, takže jdeme na to. Čau, já už jsem včera nic nenatáčel, protože už ani nebylo co, takže je 2. dne, je ráno a já jsem se rozhodl, že si půjdu udělat ty lívance, takže jdeme na to. Ten rence vůbec nechápu. Co to je za poměr tří špetky? Přinesl jsem si tady počítač, na kterém si zapnu ten recept, protože já si to nikdy nepamatuju, takže teď si to tam jdu najít. Plus si k tomu zapnu ještě YouTube, ať tady můžu poslouchat do písničky, takže můžeme jít na to. Co to je za poměr tři špetky? Nestačí jedna? Dám jednu. Možná dvě. Mám smíchanou sypkou směs, teď vezmu vařečku. Ten recept vůbec nechápu. Já jsem ho používal pořád, oni ho museli snad změnit, nebo já nevím. Protože teď tam napsali, do té sypké směsi přidejte jedno vajíčko ze tří. Ale nenapsali mi, co mám dělat se zbytkem těch dvou vajec. Minule jsem z toho šlehal sníh, ale když to tam není napsané, tak jsem nervózní. Ale já to zvládnu. Snad přidám jedno vajíčko do sypké směsi. Takže největší část vajíčka skončila v misce. Druhá část na stole.
třetí část na mém triku. Já tomu receptu vůbec nevěřím, to dopadne strašně. Já za to nemůžu. Já jsem ten recept už dělal několikrát a fakt se mi to povedlo. Ta stránka je nějaká blbá prostě. Oni ten recept prostě změnili a teď mě tím úplně vykolejí. Přijde normálně z toho fakt vzniklo těsto. Tak už je pěkné těsto. Teď jdu na ten smích. Těsto hodím sem, to se usmaží, to hodím sem. Ok. Snad to dopadne dobře. Jinak to těsto. Podle mě dobrý na livance, ne? To uvidíme za chvíli. Nakonec jsem to trošku přesunul a tak kapem a jakože... Tohle je první. Na to, že to je první, si myslím, že v pohodě. Ok, tak ta druhá skončila něco hůř, no. Konečně se mi to daří, tip pro vás. Dělejte je menší a ne tak velké, jaké jsem je předtím dělal já. A já vím, že si říkají, že první palačinky a lívance dopadají katastrofálně, ale já myslím, že to platí jenom o těch prvních a ne asi o prvních pěti, jo? OK. Tak, já mám lívance hotové. Jako je takhle. Ten recept byl na 6 porcí. Nevím, jak se mi to povedlo. Ach jo, no jako je tam víc těch nepovedených než povedených, jo, jako ty vole, co to je prostě. Ale tahle je hezká, jo? Tahle je taky hezká, tahle je taky hezká. Jo, takže... Tak no. Ale budou dobré. Snad. Jakoby měl jsem ty lívance mít na snídani. Příště musím vstávat aspoň tak v 6, abych to stihl. Much later. Čau, naposled jsem se vám tady hlásil v úterý. Je pátek. No prostě ty dva dny, kdy jsem nenatáčel, tak to bylo tak nezáživné, nic jsem nedělal, tak nebylo třeba to natáčet. Každopádně jsem dočetl Harryho a Prince dvojí krve, bylo to skvělý, bylo to úžasný, prostě klasicky, jak to u Harryho známe. No a teďka budu číst Harryho a Relikví smrti, rovnou se pustím do toho závěrečného dílu, protože mám úplně náladu na ten svět a na ten příběh a tak. No a před chvílí mi dorazil balíček a to s knížkou Grisha, Zkáza a naděje od Leigh Bardugo. Je to třetí a závěrečný díl z trilogie Smrtka a moc se na to těším. Chtěl bych si to přečíst co nejdřív, protože první dva díly už mám přečtené, tak ať už tu sérii jako můžu ukončit a ať ještě jako vím, co se tam stalo a tak. A musím říct, že ta série se neuvěřitelně povedla, co se grafické stránky týče, protože ty obálky a ty hřbety jsou naprosto geniální. Takže to k nové knižce a k nějakému rychlému čtecímu updateu. Ještě jsem natočil dost TikToku, ale já ty TikToky natáčím jako tak rychle, já se s tím moc neberu. Nevěnuju se tomu asi tak, jak Reels na Instagramu, takže to jsem tady nedával. Ale budu rád, když mě na TikToku začnete sledovat, a i na Instagramu. Díky. Jak jsem říkal, je pátek a co mám dnes v plánu, tak úplně ten nejdůležitější bod na programu je podívat se na film. Takže na to asi ještě budeme spolu a dneska ten vlog už určitě budu ukončovat, takže ten vlog je nakonec ze 3 dnů, což si myslím, že je v klidu. Momentálně koukám na korunu, když rychle řeknu na korunu, tak to vyzní jako, víme, koukám na korunu a už zase jsem to tam slyšel a je to prostě geniální seriál, moc vám to všem doporučuju, teďka budu končit druhou sérii. A je to naprosto úžasný, strašně se mi to líbí a i když se v tom posouvám neuvěřitelně pomalu, tak mě to baví. Takže já už koukám na Harryho, na ten 6. díl. Tady byl cheesecake, ten už není. Bombony, kofola, bramburky. Já nevím jak vy, ale já se asi jinak na filmy nedokážu dívat.